Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je opět po nějakém čase politolog, profesor Oskar Krejčí. Oskare, vítej a přeji ti dobrý večer. Já přeji tobě i našim posluchačům dobrý večer. My jsme se naposledy bavili po volbách, nebo okolo inaugurace. Ty jsi tipoval ještě před volbami, že vyhraje podle těch tvých poznatků, co jsi si tam našel, Joe Biden. A mě by teď zajímalo, jak ty vidíš působení nového amerického prezidenta na tu geopolitickou situaci. Jestli bude pokračovat v té smířlivé v podstatě politice Donalda Trumpa, anebo jestli se vrátí k té politice Baracka Obamy. Oba dva byli demokraté, že jo? Tak, upřímně řečeno, nepokládám Trumpovou politiku za příliš smířivou. Spíš bych řekl, že byla chaotická, v některých aspektech byla izolacionalistická, to znamená třeba to rozhodnutí stáhnout vojáky z Afganistánu. Ty pokusy první části jeho administrativy, pokusy dohodnout se s Korejskou lidově demokratickou republikou, to vypadá smířlivě, ale pak, když se podíváš na to pojetí embark, ta exteritoriální snaha trestat ti, kteří obchodují s Čínou, tak cizí subjekty, to rozhodně nepokládám za smířlivou politiku. Ale budiš, je to politika jiná, to, co zahajuje Biden, než byla ta Trumpova politika. Navazuje na obamovské období, na to druhé obamovské období. A je to logické, protože kdy byl Biden viceprezident a kdo trošinku sledoval vztahy v Bílém domě, tak viděl, že spousta lidí, kteří šli za Obamy dělat mezinárodní politiku, ať již do State Departmentu nebo do toho institutu, který má na starost poradce pro otázky národní bezpečnosti, tak tyto lidé procházeli kanceláři viceprezidenta. Řekl bych, že Biden měl za doby Obamy nadstandardní vliv na zahraniční politiku, na standardní v tom smyslu, že viceprezidenti nebývají zrovna nejaktivnější členové prezidentské administrativy v USA. Takže v tomhle smyslu navazuje. Na co navazuje v první řadě. A podle mého názoru je to orientace na Pacifik. To je věc, která se objevila právě v druhém období vlády Baracka Obamy, kdy padlo rozhodnutí, že většina vojenské námořní síly se přesune do Tichého oceánu a téma Číny se stane prioritní. Což se víceméně za Obamy nestalo, ale stalo se to za Trumpa. Jinými slovy, v téhle otázce vidíme výraznou kontinuitu mezi Obamou, Trumpem a Bidenem. Stalo se prioritou ve smyslu strategicko-doktrinální. Kdyby také Trumpova embarga směřovala hlavně na Čínu. Ale když se podíváte na faktickou politiku, tak ani Obama, ani Trump se nevymanili z toho přetížení americké zahraniční politiky s Blízkým východem. To znamená, říkali Pacifik, ale věnovali se hlavně té oblasti, řekněme, od Řecka a po Pakistán. Tohle pravděpodobně se pokusí Biden změnit. My jsme viděli minulý týden, že proběhl summit, virtuální summit USA, Japonsko, Indie, Austrálie, což v tom závěrečném komuniké nebylo řečeno, že je to zaměřený proti Číně, ale většina komentátorů hovoří o tom, že demokracie se spojují, pacifické demokracie se spojují proti komunistické Číně. Jestli to tak bude, to ještě neznamená, že se chystají na válku. Ono to v médiích neproběhlo, ale už druhý den
Na Aljašce běží jednání vysokých představitelů ministerstev zahraničních věcí Číny a Spojených států. Nesmíme zapomínat, že za Obamy jednou dobu se objevil pokus, Washington nabídl, přímo prezident, nabídl Pekingu, říkal se tomu G2, dohodu ve dvou o společném kondominiu, pokud jde o pojetí globalizace. Na kterou kartu sadí Biden, to znamená tu konfrontační nebo na tu pragmatickou spolupráci, to podle mého názoru neví dneska ani on. Sonduje. Sonduje. Já jsem myslel, další otázka. Já jsem myslel tím smířlivým, ježiš, tady to slyší, tady se to nějak ozývá. Doufám, že to přestane. Smyčka, já neslyším, že by to mělo nějakou zpětnou vazbu. Já to tady slyším. Takže já tě vypnu a znova zavolám, aby se to zlepšilo, jo? Dobře. Slyšíme se? Tak, slyšíme se, samozřejmě. Teď už se slyšíme. Výborně. Už se mi to tady ztratilo. To je občas ten Skype blbne. Já se, když jsem hovořil o tom, že byl smířlivý, tak jsem Trump, tak jsem měl na mysli to, že po dlouhé době byl Trump jediným americkým prezidentem, který nevyprovokoval válku v zahraničí. Víme o tom, že paradoxně nositel Nobelovy ceny míru, Barack Obama, jich vedl 7. A přitom dostal tu Nobelovu cenu hned v prvním volebním období, aniž by mohl něco udělat. Tak z toho důvodu jsem to myslel. Jo, teď je otázka. Ty jsi říkal, že se soustředí Bidenova administrativa pravděpodobně na Střední východ a Tichomoří. Ono o tom Tichomoří samozřejmě, protože ty sankce Trumpovy proti Číně, právě to byl ten America First, že jo, tak byly pochopitelné. Ale zeptám se tě, a co bude Bidenova politika dělat v evropském měřítku? No, já nevím, jestli naši posluchači už měli čas se podívat na ten rozhovor, který poskytl v televizi Biden ráno. Tam je pasáž o Rusku. Ta pasáž je velice problematická. Ten novinář se ho ptá, jestli pokládá Putina za vraha, krl, zabijáka. Ano. A I did, odpovídá, že Biden. Znamená, z toho se dá vyvodit, že ano. Ano, ano. Zároveň cituje svůj rozhovor s Putinem, kdy říkal, že mu řekl, že nevidí v jeho očích duši. Tím reagoval na Bushovo prohlášení, pohlédl jsem mu do očí, myšleno Putinovi, a spatřil jsem tam jeho duši. A prý mu Putin Bidenovi na to odpověděl, že on jeho taky nevidí. Hmm. A Češi se domluvili, že si rozumějí. Takže z té pasáže toho rozhovoru, která se týká Putina, se to opravdu moc odvodit nedá. Ale máme zkušenost s Bidenem, jeho aktivity už jako viceprezidenta v Kyjevě jistě vyvolávají dneska i naděje těch radikálů, ne-li fašistů na Ukrajině, naděje, že budou posíleni ve své nenávisti vůči Rusku. Ale je třeba říct, že ten rozhovor měl přece jenom trochu jinou strukturu a odpovídá to současné náladě ve Spojených státech. Ta první otázka směřovala na očkování na koronavir a druhá na migraci, protože Bidenovi se tak trošku nechtěně povedlo efekt Merkelovy pojďte ke mně. Ano. Tím, že prohlásil tu Trumpovu politiku za chybnou, naznačil tím spoustě lidí v Latinské Americe, že on bude postupovat jinak, to znamená, že dveře otevře. Takže v tomhle rozhovoru on vyzýval, zůstaňte doma, zůstaňte ve svých komunitách.
což už je podle mého pozdě, to je stejný jako Merklova. Takže kromě toho, že se bude chtít věnovat Pacifiku a trošku i Evropě, tak bude mít velké problémy doma. To, k tomu se ještě dostaneme. Nemluví o narůstajícím rasismu, teď v poslední době antiazijskému rasismu ve Spojených státech. Předvídat chování Bidena v zahraniční politice podle mého názoru v této chvíli téměř nemožné, protože ani on neví, jak bude jednat. Já jsem měl taky na mysli vztah Spojených států k Ruské federaci, protože Biden prohlásil, že Ruská federace za ovlivňování a snahu ovlivňování amerických voleb bude pikat. No, to řekl v tom vystoupení také, to je nacvičená odpověď, ale napřed by to měli prokázat chlapci, že tam to Rusko zasahovalo. Ano. Tohle highly probable, vysoce pravděpodobné, to je prostě úpadek západní politiky v posledních letech neuvěřitelný. Teď se podívej, co Biden, ale Johnson oznámil před 2 dny navyšování vojenského rozpočtu, modernizace zbraní, teď nechci hlavně, myslím, 23 miliard navíc tam dává. A má tam v tom vystoupení 2 formulace. Rusko je nepřátelský stát a Čína je největší konkurent. No. A zároveň říká, že je třeba se s Ruskem dohodnout a s Čínou je třeba obchodovat. No. Jenže ty peníze tam jdou na ty zbraně a posílá letadlové lodi k letadlovou loď. Že? Británie to tak moc nemá a navíc to není příliš funkční. Ale to vem čert, ale manifestuje tím odhodlání, posílá je do Jihočínského moře. To znamená zase ke svým koloním v Malajzi, nebo jak si to představuje, k Indii. Tyhle ty rezidua koloniální politiky, které se objevují v Evropě, ty jsou nepříjemné, protože vem si to z jiné stránky. Když se Biden rozhodne skutečně od uvolnit tu americkou politiku na Blízkém východě, tak to udělala tak, že pověří své evropské spojence, aby se mnohem víc angažovali tam, v amerických zájmech. Podobně, jako to udělali v Afghánistánu. Ano, ano, ano. A tady to udělá ještě víc. Jo. Takže do toho vlítnou Britové a Francouzi s těmi svými koloniálními předsudky a všichni spojenci, včetně Česka a Slovenska, poslušně nastoupí a budou tam dodávat co? No to ty zbraně, které pan ministr si tady vyfňuká, že jo? A kanon and footer. To jako není legrace. No právě, vím o tom, že to není legrace. A ona to není legrace ani ve vztahu. Ty jsi se už zmínil, já se k tomu vrátím, protože by mě to taky zajímalo, tvůj pohled odborníka. Vrátím se k té snaze znovu v podstatě rozdmíchat ještě do větších obrátek tu občanskou válku na Ukrajině. Dozvěděli jsme se, že v podstatě Ukrajina byla dozbrojena. Včera jsme se dozvěděli, mám tady ještě ty fotky, že jsou tam poslaný americký mobilní odpalovače raket krátkého doletu. Takže jak vidíš ten... Jo, a Zelenský prohlásil, že tam udělají ofenzivu nějakou. Jak ty vidíš právě tady tu angažovanost Spojených států nebo jejich administrativy na té Ukrajině vzhledem k tomu probíhajícímu konfliktu občanské války? Takhle, já si myslím, že radikálové, nebo možná by bylo lepší říct extrémisti v Kyjevě počítají jednoznačně s Bidenovou podporou. On ji dal několikrát najevo, oni zase podrželi jeho syna, když se dostal do korupčních afér.
Takže tady ta naděje je do značné míry oprávněna. Bude to do značné míry také průběžský kámen pro Bidena, jestliže jsme si nejistí s jeho třeba tichooceánskou politikou, tak tady ta Ukrajina, to bude padně komu padně, to, jako tam, tam to bude, bude se muset rozhodnout, jestli je ta černá nebo bílá, jestli chce mír nebo válku. A samozřejmě by to byla v daném případě válka zastoupení a je absolutně naivní si myslet, že lze Ukrajinu dozbrojit tak, aby porazila Rusko. To, no tak. Tak se to rád nedá. To znamená, jediné, o co se hraje, je zkomplikovat život Rusku. A to se děje. Podívejte se zpět na tu kauzu Navalny. Hmm. A Navalny se vracel do Moskvy a nemusel se vracet. Někdo rozhodl, že se vrátí. 20 dní předtím, než tam jel vysoký komisař Evropské unie Borrell. Ano? A jakmile tam přijel Navalny, tak jak, také se to dalo očekávat, byl zadržen. Že? A začaly manifestace. Ty manifestace znemožnily v podstatě dohodu mezi Evropskou unií a Moskvou o plnění minských úmluv. Znamená, ty mě znáš, já jsem poslední, kdo by fandil nějakým konspiračním teoriím. Ale tohle je víc než náhoda. No právě. Toho, Borrellova návštěva měla pevně stanové datum, řekněme rok. A bylo veřejným tajemstvím, že tam jede. No nebylo to tajemství, bylo veřejně známo. To, že někdo rozhodl, že se vrátí Navalny předtím a potom dost intenzivně podněcoval manifestace na ulicích, to je také pravda. A že ta jednání dopadla špatně, no to všichni víme. Ano, to všichni víme. A podobně se to dělo třeba, já nevím, manifestace v Hongkongu. Vzpomeňte si. Ano, kdy oni skončili? Skončili na přelomu roku 1920. A na začátku roku 20 byly prezidentské volby na Tchajvanu. A vyhrála to kandidátka, která byla proti zlepšení vztahu s Čínou. To znamená, ty bouře, které byly v Hongkongu, svoji roli splnily. Přinesli přesně svoje ovoce. Tak ono, máš pravdu, ono to je načasované, protože letos se konají volby do Dumy v Ruské federace. Řekl bych, že na tohle oni nehrajou, protože zase nejsou úplně hloupí a vědí, že to postavení Putina je neotřesitelné v Rusku. I když mu klesne, já nevím, ten procentní souhlas o 10 bodů, tak pořád tam je celá bezkonkurenční. Lidi jako Navalny nemají nejmenší šanci. Ale jde o to tomu Rusku zkomplikovat život. No. A zkomplikovat život případnému nástupci Putina. Tohle je hra na delší dobu. Delší tráť. Ale ano. Tady máme dnes naplánovaný, včera tady byl Ivan Kratochvíl, který má v podstatě ve svých vojácích v záloze tým analytiků a zpravodajců a ty, jak je známo, jak to dělají to všechny armády světa, tak ti samozřejmě sbírají ty rozinky z veřejně dostupných informací a analyzují a dávají to dohromady. Tak z toho se vyplynulo, že se letos v dubnu, a mám taky tady doklad o tom, že to řekl velitel amerického kontingentu v NATO v Evropě, bude ohromné cvičení za účastí 30 tisíc vojáků v blízkosti v podstatě Ruské federace. Já se tě zeptám, zdali se neobáváš provokací, kdy by byly třeba letecky nebo námořně překračované hranice a nebo výsostné vody Ruské federace, aby v podstatě rozmíchávali ten nepokoj. Takhle, aby jsme byli upřímní, těch 30 tisíc vojáků není zas tak moc. Jo? To smázne několik taktických jaderných bomb. To prostě není moc. To za prvé. Za druhé, nechce se mi věřit, že pustí do pole v dubnu 30 tisíc lidí, když ještě nebude zvládnutý koronavir. Ale aby to měli všechno provočkovat, jo, to jde, 30 tisíc není zas tak
No tak potřebuješ k tomu ještě deal, no tak řekněme 50-100 tisíc, to se dá proočkovat, to máš pravdu. Pokud jde o to narušování vzdušného prostoru a linie teritoriálních vod, no to se děje běžně, aby jsme tohle oťukávání hranic dělají obě strany, protože potřebuješ znát způsob reakce druhé strany. Že? To, že se to v případě cvičení stane, je vysoce pravděpodobné. Ale některá to tu ruskou stranu nepřekvapí. Jak, stejně tak, jako nepřekvapí Brity, když kolem Británie letí strategické bombardéry směrem na Sýrii. To patří, nebo když ruské strategické bombardéry obletí Guam, což se taky děje. Že? Taky ano. Zeptám se tě na další takovou věc, která s tím souvisí. Americké námořnictvo už vydalo prohlášení, že část své atlantské flotily, většinou to budívají pro torpedoborce, kvůli to je kvůli ponoru, pošlou do Černého moře, aby tam v podstatě koordinovali práce v jejich válečném přístavu Oděse. A Rusové je varovali. Jak vidíš tenhle ten krok amerického námořnictva, že oni tam bezostyšně pár kilometrů od Sevastopolu, to je ruská základna válečná, si tam pošlou svý váleční lodě? Já podle mého názoru nepošlou, víš, protože podle mezinárodního práva to nesmějí udělat. Tam smějí být za cizí lodě, já teď nechci lhát, asi 2-3 dny, protože tam smí být lodě jenom zemí, které obklupují to moře, víš. Tak, samozřejmě, že můžou porušit mezinárodní právo, děje se to z americké strany běžně, ale na dlouhodobý porušení to se mi nechce věřit, že půjdu, protože ten zisk je příliš malý. Oni podle všeho mířili do Sevastopolu, to by si nikdo netrouf potom, kdyby Ukrajina držela Sevastopol i Oděsu, proti jim zakročit, ale nebylo by to na hladinu, ale bylo by to na pozemní vojska. Oni tam dvakrát se Američani vylodili, teď nechci lhát, buď jednou minimálně, ale myslím, že dvakrát se tam vylodili Američani za předminulýho prezidenta na společné cvičení Ukrajina na to a dopadlo to velice zvláštně, média o tom moc nemluvila. Oni vyjeli v autech na Krym a obklíčili je civilisti a nedovolili jim pokračovat. Takže se museli zpátky vrátit na lodě a odplout. Takže cvičení se nic nekonalo. Ale ta tendence americké armády dostat se na Krym, ta byla viditelná. No, a je, pořád to trvá. A je viditelná. Jenže ten hlubinný přístav, který je tak láká Sevastopol, tak ten už je pro ně ztracený. Oděsa není ten vojenský přístav, že třeba ty ponorkové základny budoval Sovětský svaz u Sevastopolu. Že? Ne u Oděsy. Co říkáš na to, tvůj názor na vyhlášení Zelenského. Mám, co se týče Zelenského, dvě otázky, nejdřív tu první, no. Který prohlásil, že za pomoci Anglie, Francie, Německa se dohodlo, jakým způsobem se vyřeší ten východoukrajinský problém. To mám na mysli Luhansko a Donbas. A přitom jsme se potom i v našem mainstreamu dočetli, že jak německá, tak francouzská a anglická strana oznámili jejich ministři zahraničí, že o takovém nějaké dohodě, řešení tohoto konfliktu v rámci minských dohod, oni nic nevědí. No takhle, to by nebylo v rámci minských dohod, to by muselo jít mimo rámec minských dohod. A pokud jsem si vědom, tak Francouzi a Němci pořád drží linii Minské dohody jako základ. Obecně ale platí, že když jsou v konfliktu lidi, který Západ miluje, třeba Albánci,
tak nutí tu většinovou vládu, aby s povstalci jednala. To znamená Makedonii, v Jugoslávii. To byl tlak na Srby. Makedonce, jednejte. Pokud jde o Kyjev, tak žádný tlak, jednejte s povstalci, protože asi mají v něčem pravdu. Žádný takový tlak nevidí. Ano, to je pravda. To je odlišná politika. To ne, že bych to nechápal, ale je to jasná politika dvojího metru. Němci a Francouzi příliš málo tlačí na plnění minských dohod. Jsou oba tyhle státy namočeny v tom převratu, že? Protože se hráli, já nechci říct úmyslně, spíš bych řekl jako troubové, se hráli roli stínového hráče v okamžiku, kdy někdo za jejich zády ten převrat připravil. Takže oni vedli Janukovyče k jednání a zároveň mezi tím už se dokončovaly přípravy na převrat. Takže oni mají podle mého názoru i černé svědomí a velmi dobře vědí, kdo s ním a toho černého Petra se hrál. To se jen tak nezapomíná. Takže budou opatrní v nějakých veřejných velkých krocích. To, že to Zelenský řekl, je jenom ukázka toho, že nedozrál na funkci, kterou zastává. Já jsem myslel, že se bude víc učit. Evidentně mu to moc nejde. Další taková věc, která by mě zajímala, co se týče tohohle toho problému, tak je otázka Běloruska. No. Protože vždycky Západ, když měl s nějakým státem nějaké úmysly, tak nejdřív se snažil tam rozpoutat tu pátou kolonu, aktivovat, zaplatit, a potom to bylo to vidět už v Arménii, bylo to vidět i v Azerbajdžánu. A teď předtím to udělali v tom Bělorusku s snahou o svržení Lukašenka, on to ustál tedy. Ale jakou hraje roli v té geopolitické situaci Bělorusko? No tak Bělorusko je vlastně prázdný článek na tom pásu, který by chtěl někdo vytvořit kolem Ruska, to znamená sanitního kordonu, od pobaltských republik přes Ukrajinu ke Gruzii. Že? To je starý sen. No to Bělorusko, ono se to nedaří. Že? Pak když se podíváš na mapu, mám na mysli teď hlavně vojenské mapy, tak ono se s tankama jezdilo a s koňma jezdilo ještě před tankama na západ a na východ právě přes tohle ten region. Ono tudy šel Napoleon, tudy šel Wehrmacht a tudy šli Alexandrovi vojáci, když honili Napoleona, a tudy šla Rudá armáda do Berlína přes Bělorusko. To je přirozený geopolitický koridor. Takže Berlín, Minsk, nebo kdybych to řekl, Poríní, Berlín, Varšava, Minsk, Moskva. To je základní geopolitická linie v Evropě. Minsk nemůžeš vynechat. To znamená, toto to také nepustí Rusové, nemluví o tom, že to ta slovanská blízkost mezi Rusy a Bělorusy je v řadě ohledu větší než Čechů a Slováků. To znamená, že tím, že se snažili ten koridor nějakým způsobem rozbít, a to souručenství, protože vím, že jak hospodářskou smlouvu, tak i vojenskou smlouvu mají Bělorusko uzavřenou s Ruskem, tak co zatím všechno bylo? Proč to snažili se to Bělorusko rozbít? Aby si uvolnili cestu, anebo jenom aby stížili situaci i ekonomickou situaci Ruské federace, protože víme, že bez ruského zboží, bez ruských peněz by Bělorusko dlouho nepřežilo. No a koho to zajímá? Koho zajímá životní úroveň na Ukrajině? Hraje se geopolitická hra, a to jsou hry velice, velice špinavé. Nějaký pokles životní úrovně Bělorusů, no prosím tě. Tak jim slíbím, že zaslib. Nezarmoutíš. No ne, tak ale proč se snažili to
to Bělorusko takhle destabilizovat? Co zatím bylo? Potřebuješ vytvořit pevný sanitní kordon. Že? Když se podíváš na časování převratu v Kyjevě, na svržení Janukoviče, tak je to těsně předtím, než vznikl ten euroazijský ekonomický svaz, Rusko a Kazachstán a tak dále. A kdyby do toho vstoupila Ukrajina, což bylo velice pravděpodobné, tak si vytvořil velice silné jádro ekonomické, to bylo konkurenceschopné Evropské unii. Bez Ukrajiny, no, to bude vždycky poloviční. To znamená, ty si mohl to jádro postsovětského prostoru propojit ekonomicky. Ono je to přirozené propojení, protože ta infrastruktura a ekonomická a dělba práce v tomhle prostoru se vyvíjela po staletí. Jeden z největších zločinů Gorbačova a západních politiků je v tom, že tohleto propojení zničili. Tím mají na svědomí statisíce lidských životů, protože okamžitě klesla porodnost, že máš tu sebevraždy z hladu, když bych mluvil na tom nejhorším, obrovský pokles životní úrovně. Nemluví o tom, že dneska to kompenzuje se úplně zbytečnými z hlediska možností, které byly na konci 80. let, zbytečnými vojenskými výdaji. Půjdeme teďka na trošku z druhé strany. Jak do tohleté geopolitické hry zapadá arménsko-azerbajdžánský spor nebo válka v podstatě za pomoci Turecka, které si k tomu přizvalo i džihadisty z bývalého Islámského státu? My jsme už o tom několikrát mluvili spolu. A já asi nemyslím, ale že ta hra je takhle dělaná. Proč? Prostě musíme si zvyknout na fakt, že ta mapa, pokud je o sféry vlivu a o aktivity, se výrazně změnila oproti tomu konci studené války. Tady jsou celé enklávy, které jsou charakteristické jako pokles vlivu mocnosti. Není tam bipolarita, je tam multipolarita. To znamená, do toho prostoru, řekněme, azerbajdžánsko-arménského, se Turecko dostává svým způsobem přirozeně. Tomu se nemůžeme divit. Tam je vytvořené vákuum, do kterého oni se dostávají. To vákuum není dáno tím, že odešlo vliv Ruska. To vákuum je dáno tím, že tu není viděna bipolarity. Existují turkojazycké národy. Mimochodem, teď by měli mít neoficiální schůzku, myslím, kolem 21. Velice brzy by měli mít schůzku. A ten Azerbajdžán tam patří. Jo? To s tím nic nenaděláme. A když je to Turko, tak tam ty Turci samozřejmě budou mít důležité slovo. Už se nebavíme o proletářském internacionalismu, takže ta solidarita turkojazyčných národů, i když nebude třeba prioritní pro zahraniční politiku, tak nějaký vliv tam určitě bude mít. S tím se musíme smířit. To patří k téhleté podobě světa. To už není bipolární dělba. Tam tyhle faktory patří. Uvidíme, jak se s tím srovná Arménie. Arménie je křesťanský stát, první dokonce křesťanský stát na světě. Ano. Je ale obklíčený zeměmi, které jsou jiné než on, ale jsou i jiné než Rusko. Má smlouvy s Ruskem, ale musí být připraven na to, že Rusko bude chránit jenom tehdy, když se bude chovat zodpovědně. No a chová se zodpovědně Arménie, no to je sporné. No právě. Podívejme se na Pažiňana, že jo? Teď tam v Arménii prakticky proběhla barevná revoluce. Barevná revoluce, která ale skončila strašně zvláštním způsobem, že jo? Protože ta Arménie nemá jinou možnost, než v zahraniční politice se orientovat na Rusko. Podstatou barevných revolucí není sociální změna.
podstatou barevných revolucí je změna zahraničně politické orientace. Ano, to je celkem jasné. O tohle se hraje. Nikoho nezajímá, jestli budou Ukrajinci okrádáni touhle skupinou oligarchů nebo jinou skupinou oligarchů. No možná asi na Bidena by to zajímalo, protože tam má své zájmy. Ale z těch politických matadorů to nezajímá nikoho, ať je okrádají. Podstatně, jaká bude zahraničně politická orientace Ukrajiny. Tak a teďka by mě zajímala ještě další věc. Jaká role je přisouzena Turecku v této geopolitické hře? No, tohle to je přesně to, co se snažím říct. No v podstatě žádná. Ono si přisuzuje tu roli samo. Jo. Ono se vymklo z kontroly Američanů. Protože ten svět není bipolární. Turecko je dynamicky se rozvíjející země, ještě do nedávna bylo, protože se dostalo do svých problémů, že? Je svébytné, vládne tam umírnění muslimové, s čím se dostali mimo to ten koridor, který známe od Atatürka, že? Ano. A je plné sebevědomých ambicí. Ty ambice se týkají spíš ropy a plynu než nějakých území, ale to platí od dnešku. Že? Když si to vezmi, oni se dokupují protiraketový systém nebo protivzdušnou obranu od Ruska. Od Rusů, ano. A mají na svém území americké bombardéry s jadernýma a bombama. Incirlik, ano. A kam míří ty bombardéry? No, rozhodně ne někam na Sýrii nebo na Izrael. Míří na Rusko, tak jako za studené války. Znamená, tady vidí, že Turecko se nepřiklání k nikomu. Hraje svoji vlastní hru. A jestli se k někomu přikloní, tak jenom na základě toho, co pokládají za svůj vlastní národní zájem. Není to podle mého názoru žádný islámský extremismus. Je to umírněný islám, muslimští bratři v podstatě. To je ta linie, kterou známe z arabského světa, ale jak říkám, Turci nejsou Arabové, že? Tak to je přece zase trošku něco jiného. Náhodou nehraje v té pozici a vůbec politice geopolitické roli Erdoganova snaha o znovu vytvoření ohromné osmanské říše, tak jako za sultána Sulejmana? No tak tu si říši tehdy vytvořil Kurd, to nevytvořil ani Turek, ani Arab. Ono je to hrozně těžké. My jsme si řekli, že proniká Turecko, řekněme, do Azerbajdžánu a do okolí. No jenže Turci jsou sunité a Azerbajdžánci jsou povětšinou šíti. Takže tady máš další rozpor. Někdo dlouhodobě živí spory mezi šíti a sunity na úrovni krvavé, no, protože mu to vyhovuje rozdělený islámský svět. No a teď je to samozřejmě ukázka toho, že ty se dostáváš do specifických problémů, když chceš interpretovat roli Turecka. Ale všimni si, že Turecko se lepšuje vztahy s Iránem. No. To je zase šiitský stát, když se nad tím zamyslíš. Jenže má problémy se Saudskou Arábií, to jsou suniti a Arabové. Takže v tomhle smyslu jsou jakoby spojenci Turku. V tomhletom chaosu každý hájí především svoje zájmy. A to i Spojené státy. Teď se dostaneme zase dolů k té Číně. Já jsem se dočetl někde od Bidenovy administrativy, že kvůli nedodržování lidských práv Ujgurů především, to jsou čínští muslimové, který musí žít nějaké enklávy a blablabla, bla, bla, takže Spojené státy, ta administrativa teda, uvažuje o tom, že odmaže jako sankci svůj ohromný a nesplatitelný dluh Číně. Myslíš si, že to je možné a jak by to chtěli potom dál dělat, když jsou závislí na těch průběžných půjčkách Číny do americké ekonomiky? Tohle slyším poprvé, aby byl upřímný, nedovedu si to technicky představit, protože ty obligace drží
drží Čína, že? Tak to, jak je chceš odmazat? To znamená, že zrušíš roli dolaru. Čína vezme ty dluhopisy a prodá je ne Američanům, a prodá je, já nevím, Kuvajtu nebo Francouzům. Prodá je za poloviční cenu, ty to rádi koupí. Na trh se dostanou americké obligace a znehodnotí to dolar. To, já nedobro si to technicky představit takovou operaci. Tady jsou Američani na slabé straně páky. To, že to pouštějí do Etheru, to si dobro představit. To jo, ale technicky si to nedobro představit. Protože... To jsou divoký hry. Já jsem pro zajímavost. Před 14 dny na Deutsche Welle úplně omylem v televizi Deutsche Welle anglicky jsem se díval na krásnou reportáž o disidentech z Hongkongu. A bylo to velmi poučné, protože tam byl mladý chlapec, který vysvětloval, proč oni bojují za svobodu Hongkongu. A pak už to tam v tom Hongkongu nemohl s těma Číňanama zlejma vydržet. Takže mluvil i z Londýna, už by zvíval potom. A co, proč to říkám? Celou tu dobu, mluvím tak o 10-15 minutách, co jsem to vydržel sledovat, byl v různých situacích, různě oblečený, nebyl jediný záběr, aby neměl buď odznak na oklopě, nebo na rameni přišitý, nebo čepici s britskou vlajkou. S britskou vlajkou. A na závěr, když měl ten slavný projev z Londýna, kde vyzýval k boji za svobodu, tak měl za sebou vlajku, kterou dal kolonizátoři Hongkongu v roce 57. To je vlajka, kde máš v levém horním rohu britskou vlajku a dole vpravo nějaký hongkongský znak. Víš, to je přesně ono. Ta politika čínská je politika, která říká, že jedna země, dva systémy. Přijdou chlapci, jako je tento, a vsadí na to dva systémy. Neslyší tu první část jedna země. Ano? Dva systémy. Dva systémy. A my jsme jiný než Číňani. A to už nejsou vlastenci, že? To už jsou westernizovaní, bývalí Číňani. To jsou etnický Číňani, kteří jsou hodnotově britští podaní. To nemá s čínským vlastenectvím nic společného. To znamená, oni pohrdají tou druhou částí, nebo tou první částí té politiky, jedna země. On tou vlajkou dával jasně najevo, ke komu on se počítá. Já nevím, jestli to ty novináři dělali schválně, ale rozhodně to nekomentovali. Ale bylo to velmi poučné. A to tež platí o Xinjiangu samozřejmě. Oni si totiž ty Angličani rádi hrajou a vzpomínají na to své koloniální panství, že jo? A no samozřejmě. Ono už to dávno není pravda. Ale když podíváme do 50. let, tak tehdy z Tchajvanu vysílali Američani diverzanty do Tibetu v naději, že se jim ty spory v Tibetu podaří přenést do Xinjiangu. A samozřejmě nepodařilo se. Nemluvím o tom, že Chiang Kai-shek a spol. Kuomintang pokládal Tibet za integrální součást Číny, a to tež platí o Xinjiangu. A Xinjiang je oblast, která po řadu staletí v čínských dějinách byla nesmírně důležitou součástí Číny. Tam se postupně vyměnila etnika a postupně se vyměnila i náboženství. Skončilo to tak, jak skončilo. Máme tam teda mezi Ujgury velice silnou skupinu muslimů. Ano. A zase představte si hranici. To je hranice s Pakistánem, s Afganistánem. To znamená, extrémisti, kteří jsou dneska na bojištích v Afganistánu, prosakují zcela přirozeně do Xinjiang. A když mluvím o extrémistech, no, kdybych měl odvahu, tak řeknu i Američan. No, to je, dostali se Američani na čínskou hranici tady, když vstoupili do Afganistánu. Ty Číňani dobře vědí. To znamená, ty pokusy destabilizovat Xinjiang se objevily okamžiku, kdy se zradikalizoval islám. Ano?
Tam byla spousta, no spousta, byla řada atentátů v Xinjiangu a dopadlo to tak, že tam Peking vyhlásil, jako řekněme, polovýjimečný stav. Američani říkají, že jsou tam snad 2 miliony lidí zavřených v nějakých převýchovných táborech. Neumím na to odpovědět. Připadá mi to strašně moc, to číslo je nereálné podle mého názoru. To je technicky není možné. Že existují tam nějaké převýchovné tábory, to je možné, protože na tohleto Číňani věřili už po roce 49, že těmi převýchovnými čínskými tábory prošel třeba poslední císař. Jo. Nakonec skončil jako člen poradního sboru parlamentu čínského. Jo. To je poslední císař, jo, který vládl napřed Pekinu jako dítě a potom v Mančusku jako loutkový vladař. Manchukuo se to jmenovalo, tomu Japonci dali název. Takže byly na některé výsledky svých převýchovných praktik. Číňané pyšní, je možné, že to praktikují dneska, ale nevím to. Jo, to by lhal, ale rozhodně nevěřím na zavřených milion lidí v nějakých koncentrácích. Tak ono, vidíme ten rozdílný přístup toho státního systému u Číny. No, rozhodně Xinjiang nevybombardoval jako Američani Afganistán. Irák. No, ale vidíme, já jsem chtěl říkat teďka o jiném problému. Vidíme na tom, jak se rychle Čína vypořádala s tím covidem, s tím koronavirem, a to i za cenu opravdu toho lockdownu takového v pravým slova smyslu. To, co se tady děje všude jinde, tak to je slabý odvar proti tomu. Tam opravdu ty lidi drželi 3 neděle doma a radši jim v těch protichemických oblecích vozili jídlo domů. A to též platí i o tom jejich pracovním úsilí. Ty znáš Čínu, seš odborník na Čínu. Jak ty vnímáš to, co se tady říká teď, ten boj proti Číně u nás, hřib, je taková figurka, že tam vůbec ti lidé nežijou svobodně, že tam v podstatě jsou ten čínský systém toho sledování, že už je tak propracovaný, že ty Číňané, když chtějí jít s vlakem, tak mají na mobilech znaky buď červený, nemůžeš jít, jsi špatný, anebo zelený, hele, jsi dobrý, můžeš jet. A to jsou nesmysly všechno. Ne, že by ta technika to dneska už nedokázala, ale jestli je některá země prošpikovaná kamerama, tak je to Británie, že? Což je výsledek disentu severoirského. Je to i pochopitelný, ta Británie. Čína jenom pokračuje tom, co Britové začali, a má samozřejmě lepší, vyspělejší techniku. No. Takže kamery tam přirozeně jsou, ale nejsou používány tak, jak říkají ty milovníci nejrůznějších science fiction u nás. Ono to taky vyhodnotit není legrace. To je stejné jako s odposlechama dneska, co se dělají třeba na našem území, když to řeknu. Když říkám na našem území, nemyslím tím jenom naše zpravodajské služby. Ty odposlechy jsou plošné a reaguje ten vyhodnocovací systém stejně jako když se připravuje reklama pro vás na Facebooku. Sledujou, co vás zajímá, pak vám to nabízejí v příbuzné zboží, příbuzné informace. Vytváří se ti algoritmy. A tak takové algoritmy existují při odposleších a reagují vám na šlágvort, se tomu říká, ještě na nějaké slovo nebo slovní spojení. Řeknete, já nevím, bomba a už vás hodí do vyhodnocování. Že? Jasně, ano, jsou tam. Takže samozřejmě, že v Číně to existuje trošku podobně, když to umějí Američani, proč by to neuměli Číňani. Ale tvrdit, že je Čína nesvobodná, nikdy v čínských dějinách nebylo tolik svobody v Číně, jako je dneska.
Ono porozumět Číně je mnohem obtížnější, než se zdá na první pohled. To je kolektivistická země, protože jinak se tam přežít ani nedalo. On si to málo kdo uvědomí, ale ty dějiny šly skutečně paralelně, jsou odlišné od evropských dějin. Kolik my máme, Česká republika má jedno hlavní město. V čínských dějinách dohledáte přibližně 200 hlavních měst. Ano? To jsou úplně jiné dějiny. Jo. Tam, kolik má Čína dynastií? To nedopočítáte. Když si dáte záležet, tak se přiblížíte k 80 a vejš. To, jako porozumět Číně, to nestačí pár frází z State Department USA. Ty potřebuješ, aby ta země byla stabilní, a to, co se tam dneska děje, to nezbývá než smeknout. Způsob, jak zatočili s koronavirem, doufejme, že jim to vydrží, to je něco neuvěřitelného. No právě ano, právě ano. To je něco neuvěřitelného. Když za půl roku už jezdilo se volně po celé Číně, že ekonomika vyskočila přes 2%, zatím všude jinde šla dolů. No tak co to je? Na letošek mají naplánováno 6 a více procent růstu HDP. A oni to dosáhnou. Já to i při těch limitech zahraničního obchodu, který v jiných zemích způsobuje to, že tam klesá ekonomika. Ale kdyby to bylo poprvé, tak řekneš, je to náhoda. A vzpomeňte si na finanční krizi, jak to vypadalo na konci. Čína asijským zemím půjčovala. Nedostala se do krize. Podívejte se na rok 8, kdy byla hypoteční krize. No. Všichni šli dolů, včetně Ruska, a Čína rostla ekonomicky. Protože už je to zase paralelní svět. Paralelní jiný. To aplikovat tam fráze, já nevím, z českého magistrátu nebo z českého senátu, no tak to je absurdní. No takhle, ale samozřejmě vznikají v dějinách obrovské konflikty, protože rozhodují za nás lidi, kteří vůbec nechápou, o čem mluví. Tak ono to je vidět i tady u nás v České republice. Díky tomu primátoru Hřibovi teď tady Česká republika Praha na tom tratí, že jo? Ale tak to jsou drobný, ale dělají nám ostudu, když je to hrozný. Oni zase, to jsou všechno lidi, kteří si myslí, že my jsme pupek světa, ale ani tomu Rusku, ani Číně nás neberou vážně. Bohužel, jo, je to jenom pravostoru tyhle ty lidi. No, jako no, myslím, primátor a Praha 6 a tamhle Řebory, senát, je ti jenom smutno, no, s takovýma lidma žít. Je to pravda, já jsem se musel smát, když jsem četl o Wuhanu, no. Tak ten, když byl v plném provozu, jako je teďka, tam už nejsou žádné omezení, tak tam, když se přijeli, protože to je průmyslový centrum, když tam přijeli z okolí ty lidi, tak ono mělo skoro 11 milionů lidí. A to znamená, že ještě víc než celá Česká republika, a je to jedno město, aby si ani si ty lidi neumějí představit, že těch Číňanů je 1 300 000 000, když to je neuvěřitelné číslo. Samozřejmě, to víš. Když se podíváš na ekonomiku světa, tak největší podíly jsou samozřejmě čínský export, import, to všechno. Čína dneska je na čele. Takhle ono to takhle bývávalo do řekněme, poloviny 19. století. Akorát, že v těch statistikách se to ztratilo, protože potom prohráli kde co. To přišlo to století ponížení po opojových válkách. Ano. Takže se propadli, nechytli průmyslovou revoluci, ale do té doby měli podstatně větší výrobu železa. To prostě, na co si sáhl, toho bylo v Číně víc. Že ono se to jakoby vrací do normálu. A my si na to musíme zvyknout a umět to využít. Musíš ten čínský vítr, jak říkal Putin, převzít do evropských plachet. On řekl do ruských plachet. No, tak to je celý problém. A myslet si, že je zastavíš embargama, no zpomalíš je, ale nemůžeš je zastavit. A každé embargo zpomaluje i tebe. No, to je i toho autora embarga, že on taky na tom tratí. Ale to vidíme na embargu na Ruskou federaci,
protože to embargo se týká evropských firem, ale americké obchodní vztahy s Ruskem za dobu těch embark vyrostly asi o 13 nebo 18%. No a když pomítneš tyhle ty naše žvatlaly, včetně teda mám na mysli redaktorů veřejnoprávních sdělovacích prostředků, a podíváš se do Německa, ale i do Británie, které rozhodně nemůžeš vinit z toho, že by chovali nějakou sympatii ke komunistům, tak ty vidíš, jak opatrně zachází s Čínou, protože si chtějí udržet tohle obchodního partnera, protože pochopili to, co ti naši troubové nepochopí nikdy v životě, že ta Čína je dneska nenahraditelná. A když ji vytrhneš z toho trhu, tak jdeš sám dolů. Je to tak, ano. To když se podívej, když tady byl čínský prezident na návštěvě Miloše Zemana, tak v rámci Topky a pana Kalouska se tam postavili děti, kteří proti tomu protestovali a mávali na něj tibetskýma vlajkama. A anglická královna vytáhla při jeho návštěvě od své svatby nepoužitý zlatý kočár, jak si vážila si Jinpinga. A tak tyhle ty naše divochy nemusíš brát už vážně. Samozřejmě, že to mrzí, protože jsme Češi, že stydíš se za ně, no ale co naděláš, napatří to tomu koloritu současné politiky. Ptáhne se to, já nevím, Zelenský, Matovič a teď to bude i Prahout. No, tak k tomu se dostaneme ke Slovensku po přestávce, protože to je taky velice zajímavý, ale jenom úplně v krátkosti, jak se ty díváš na ten nesmysl vyvěšování tibetských vlajek na podporu jeho svobody? Pokud já jsem si získal informace, který jsem se o tom bavil, tak tam je pár lámů z těch klášterů, ale jinak veřejnost, ta je spokojená, protože takovou životní úroveň nikdy neměli. Takhle, samozřejmě tam bude spousta nespokojených lidí, těch náboženských fanatiků. A řekl bych, že i Pekin tam udělal řadu chyb na začátku. Pokud jsem informoval, jak Mao Tse-tung se osobně velice zlobil na řadu lidí, kteří tam měli na starost situaci v Tibetu a nasadili tam techniky přesvědčovací, které jsou nepřijatelné, že? Zvláště v zemi, kde vliv buddhismu byl nadstandardní. Ale tam byly domácí vězení pro místní politiky, členy komunistické strany. Někteří ty superlevičáci se chovali opravdu jako s proměnutím blázny, protože ten Mao Tse-tung dobře vycházel z Dalai Lámu původně. Že? A Dalai Lama s Mao Tse-tungem. Akorát, že ty pověřenci se chovali tak, jak se chovali. No, byli utržený z řetězu. A vyvolalo to napětí, to skončilo povstáním. Takhle. Z geopolitického hlediska je nepřijatelné, aby se Čína a Tibetu zřekla. Všechny klíčové řeky od Mekongu po Žlutou pramení v Tibetu. Takže to si nemůžeš dovolit pustit dneska. Pokud jde o samotné Tibetany, evropský nebo západní pohled zpracovaný Hollywoodem si představuje Tibet jako nějaký skanzen. Když se podíváte k sousedům, mám na mysli Nepál, mimochodem buddhismus přišel do Tibetu z Číny a z Nepálu. Manželky tamního vladaře. Tam to bylo vidět velice dobře. Když si tam pustil kapitalismus, tak ty lidi se vzdávali toho skanzenového života, protože chtěli rádio, chtěli auto. No, chtěli tu životní úroveň, kterou nabízí masová výroba. No. Nechtěli tam substance. Necháme si to po přestávce, máme 20. hodinu. Aha. Takže teď máme čtvrthodinní přestávku, aby si se trochu šel napít. A zůstaň připojený a já si tě jenom stáhnu a ve čtvrt na 9 se zase ozvu a budeme pokračovat. A vy, vážení přátelé, můžete už psát dotazy na pana profesora Krejčího na známý telefon 731 720 756 a o čtvrt na 9 i telefonovat. Takže do čtvrt na 9
si pustíme nějakou tu muziku. Ano? Taky po přestávce já volám Oskara Krejčího. Jsem na pozici. Tak Oskar, ještě jednou dobrý večer ti přeju. Dobrý večer. Než dáme prostor vám, vážení přátelé, tak by mě zajímala ještě jedna situace na názor pana profesora, a to je hned vedle Slovensko. Počkej, já dopovím ten Tibet. Jo, pardon, pak dopověš Tibet, ano, promiň. No, takhle, ty naši divoši, kteří vyvěšují tibetské vlajky, vůbec netuší zase, od se hraje. Ta pohnutá historie Tibetu v 20. století nezačala nějakou čínskou invazí. Ta začala v roce 1903 britskou invazí z Indie do Tibetu. A zase pozadí té invaze je pozoruhodné, protože tehdy asi vinou chyb ve zpravodajské službě v Londýně dospěli k názoru, že se do Tibetu chystá Rusko. Aby ho předešli, tak tam vlítli sami, porazili tibetskou armádu, obsadili hlavní město, Dalaj Lama utekl nikoliv do Indie, ale do Číny. Jo, takže tím to všechno začíná, až potom, když se usmiřovali Rusko před večer světové války, tak se dohodli, to ta Petrohradská smlouva ze 7. roku, že o Tibetu se budou dohadovat přes Peking. To znamená, uznali suverenitu Číny i v oblasti Tibetu, což mimochodem uznává dneska za A Indie a za B Dalaj Lama, protože Dalaj Lama nechce odtrhnout Tibet, chce jinou autonomii. Mm-hmm. Říká větší, nevím, jak si představuje větší. Ale pravdou je, že když tam přišla Čínská lidová osvobozenská armáda na začátku 50. let, tak to byla země, kde otroci sloužili v klášterech. To prostě byl středověk. A jestli si někdo takhle představuje návrat Tibetu ke zlatým časům, no tak to opravdu je neseriózní vůči obyvatelstvům Tibetu. Ty jsou vděční za úplně jinou životní úroveň, za jiné možnosti. Je to tak, já jsem se taky dočetl, že až do 54. roku, když tam ta Čína to zabrala, tak ji přivítali za prvé lidi s nadšením a za druhý tam našli spoustu zmrzačených, jak jsi říkal, otroků. Které, no to byly tělesný tresty. No. Strašný, tam třeba ti dalaj, ty lámové si nosili usekaný ruce u opasku, aby viděli, jak jsou silní. Bylo to tam hrozné. Já si myslím, že já jsem četl nedávno takový článek o Tibetu, konkrétně o Lase, a tam v podstatě ty lidi jsou velice spokojení, tak jak to tam ta Čína vede. Víš, takhle, když ty chlapci naši vyvěšují tak hrdinsky tibetskou vlajku, nechť vyvěší taky vlajku Havaje, protože Havaj byla násilím připojená ke Spojeným státům. Ano. Jo? A nikomu to nevadí. A důvod je velice prostý. Ta kolonizace Havaje proběhla tak, že původně obyvatelstvo tam tvoří řádově 2-3% lidí. Jo? Zatímco Tibetani zůstávají většinovým obyvatelstvem Tibetu. Tak když už jsme u toho násilného připojování, co si budeme povídat, tady se pořád křičí, že se anektoval Krym, ale co udělali Spojené státy s Mexikem a s jeho v podstatě územím, Texas, Nové Mexiko a podobně, když to taky bylo násilně připojené přeci ke Spojeným státům. Jasně, ale tam podstatně je, že na tom Krymu proběhlo referendum. Ano. Byla to anexe, ale byla to rozhodně velmi podobné tomu, co se událo v Kosovu. A to je záhada, to nikomu nevadí. Přesně tak, to samé. Navíc ještě bych byl rád, jestli mi vyvrátíš nebo potvrdíš to, co já si myslím, že to bylo to referendum přesně v intencích ukrajinské ústavy. No, tak ty nálady by mohly velice snadno každý dešifrovat výsledkem voleb. Tam by ty proruské a politické strany na Krymu vyhrávaly průběžně. Že? Tak teď by mě zajímalo, co říkáš na situaci na Slovensku, kde
v podstatě ten premiér Matovič na to zřejmě nestačí, ani tak stejně podobně, jako nestačí na to premiér Ukrajiny Zelenský. Tam už to došlo tak daleko, že dávají demisi ministři, dokonce tam vysoké policejní důstojníky zavírají, teďka nějak zavřeli zase nějaké tajné služby. Jak vidíš situaci, politickou situaci ve na Slovensku? Tak Ukrajina, Slovensko a příští rok už i Česko budou země, které, nebo jsou země, kde do popředí se dostávají politici s minimálními nebo nulovými přímo politickými zkušenostmi a se vzděláním, které nabyly v posledních, řekněme, 20, 25 letech. To znamená se vzděláním bez filozofie, bez historie, se vzděláním, které se opírá o hollywoodskou vizi dějin. To je hrozně nebezpečné. Proto je pro ně snadné prohlásit, Praha se osvoudila sama. Protože nevidí vůbec kontext, ani časový, ani prostorový. Neví, jak se chodí do Čech, že se nechodí z východu, ale ze severu. Prostě tohle oni vůbec nevidí. Tomu se bohužel přidává i generalita, která, aby si uhájili chlapci svoje posty ve zbytkových armádách, tak jsou schopni přísát pomalu na cokoliv. To je velice smutná situace. Takže my se musíme připravit na tu vládu amatérů. A když říkám amatéři, tak je třeba ještě dodat jednu důležitou věc, babiče. Ano? Vyhrává ten, který umí strhnout publikum. To strhnout publikum, to potřebuješ dvě kvality. Musíš být herec, tak jako s tímhletým začal první politik z herecké rodiny, který nabil nebo se stal vzorem pro chování pozdější Johnny Blair, Tony Blair z Británie. Tak tyhle ty baviči, to je první předpoklad, druhý předpoklad jsou peníze. Ty peníze ti můžou dodat Sorošovci, ty peníze ti může dodat Agrofert, ale nemůže ti ho dodat levicový intelektuál. Takže tím se ti vytváří prostor pro nástup těch lidí, jako je Zelenský, Matovič a Piráti. To je logické. Samozřejmě, že je tu velký bratr, který by tomu chaosu měl bránit, ale platí to, co jsme si říkali u barevných revolucí. Pro velkého bratra je důležitá zahraničně politická orientace a pak už si doma můžeš dělat svobodně, co chceš. A tyhle ti divoši většinou na zahraniční politiku nedbají, takže jsou ochotni přísahat na cokoliv. No mě teda úplně nazvedla, včera jsme měli, se včírem jsme měli 15. března, teda 82. výročí vstupu Wehrmachtu německého do zbytku okreštěné republiky. A paní předsedkyně TOP 09 Pekarová Adamová prohlásila, že byl vytvořen autonomní protektorát. Já když jsem to četl, tak jsem se takhle smál přesně jako ty. Ne, doktor. S těmahle lidma, to je ta, já vždycky říkám, v politice musíš vést dialog. No ale jaký dialog chceš vést s takovými lidma? Že oni mají nulový vzdělání a super ego, že? To znamená gigantické ego, to obrovské sebevědomí. Obrovské sebevědomí a nulové vzdělání, to jim dává dispozice pro jakékoliv rozhodnutí. Oni jsou právě zastánci raději být mrtvej, než se kamarádi s Ruskem. Raději zemřít na koronavirus, než pro Boha pustit sem to nástroj hybridní války, zvaný Sputnik V. Přesně, to taky prohlásil někdo z politiku, já teďka nevím, kdo. Ministr zahraniční věcí z Slovenské republiky. Já oslov ten slovenský ministr zahraničí. Nástrojem hybridní války. No. Tak co s takovýma lidma můžeš dělat? Jaký s nima chceš vést dialog? No to když je neumravní ty, co je řídí, tak nemá cenu vůbec s těma lidma mluvit. No, dneska jsem se dočetl, že Matovičova vláda
navrhla pro letošní rok pro Slováky absolutní zákaz zahraničních dovolených. Ještě to neschválil parlament, ale dá se předpokládat, že to schválí. Zeptám se tě, Oskar, jako zkušeného politologa. Toto tady nebylo, i to, co se děje tady u nás, ani za toho autonomního v uvozovkách protektorátu. Okupační německá síla byla racionální síla. Jde, ale zpátky, prosím tě, tohle vláda slovenská nenavrhne. To se mi nechce věřit. Čet jsem to teď. Teď jsem to o přestávce četl. Fakt, jo, to. Ano, to je nová zpráva. Ale nikdo jim to neschválí. To je tak rozhádaná koalice dneska. To je nesmysl, mimochodem, technicky proč, že když oni budou mít několik set tisíc lidí proočkovaných dvakrát, tak ty by mohli klidně vyjet, ne, sakra, dostanou akorát covidový pas, vzává potvrzenku, že to mají za sebou a můžou jet, ne, to bude celoevropská záležitost. No, samozřejmě ještě před 14 nebo 3 týdny říkali, že to je občanství dvojího typu, takže je to nemožné. Tyhle ty ideologický žvatlalové, tyhle ty salóní liberálové, který vidí věci úplně zvráceným způsobem. Proboha, teď loni jsme taky vyjížděli do zahraničí s tím, že jsme měli potvrzení, že nemáme covid. Já ti tak teď budeš mít potvrzení, že nemáš covid, protože jsi absolvoval očkování, nebo to si prošel kontrolou, no tak co je na tom? A za rok se to zruší. Co je na tom občanství toho typu? A těmhle s tím saloním liberálům vůbec nevadí, že já nevím, v Estonsku existují neobčané, kteří mají volební právo jenom proto, že jsou z jiné etnické skupiny. Tak tohle jim nevadí, ale to, že budeme na chvilku, někteří lidi budou svět jezdit a někteří budou mít hod smůlu, protože jsou potenciální nákazou, tak musí rok počkat, no, až se to všechno sklidní. Tady to čtu, teď jsi si to otevřel na telefonu. Bylo to dnes v 18.41 uveřejněný. Slovenská vláda zakázala lidem dovolenou v zahraničí. Kabinet premiéra Igora Matoviče, obyčejní lidé a nezávislé osobnosti, tedy Olano, ve středu zakázal Slovákům dovolené v zahraničí. Opatření musí ještě schválit parlament. Do zahraničí se bude moci cestovat, ale nikoliv za účelem rekreace. Takže, jestliže... To už je úplně šílený. No. To se mi nechce věřit. No, uvidíme a počkáme si. No, takhle, aby jsme se vrátili trošku k politologii. My se často vytahujeme na Slováky, myslím my Češi. Jo. A když se podíváš na českou politiku, tak vidíš, že ona funguje s určitým zpožděním za Slovenskem. Slováci měli před náma přímou prezidentskou volbu. Slováci začali první s těma stranama na jedno, maximálně dvě použití. Dostaneš se do vlády, končíš. Ano? A s tím začali Slováci. A my to po nich poctivě opakujeme. Takže teď začneme s tím typem politiku bavičů podporovaných finančně nevládníma organizacemi. Pán Bůh ví odkud, no vám pán Bůh. No, i zpravodajské služby vědí odkud, jo. Tak tohle to si zopakujeme hold po Slovácích taky. No. No jo, ale teďka my máme... Máme jenom spolu 2 roky, 3 roky. No. My máme teď před volbami, za půl roku v podstatě jsou volby. Teď se tě chci zeptat, umíš si představit, co by a jak by fungovala zahraniční a vnitřní politika a politika vůbec České republiky, kdyby byl premiérem Pirát Bartoš a Piráti by ovládli v podstatě vládu? No jak by se to lišilo od Matoviče? No v podstatě nějak. No, takhle, řekl bych, že přece jenom ty kluci pirátský, tak jsou racionálnější, umějí počítat, že asi by si nechali od svých odkovodičů poradit, že. Ale co mě přímo děsí, je jejich hujerské euronadšení. Já jsem taky pro Evropskou unii samozřejmě, ale s těmahle lidma pro Boha. Ať se podívejte, co udělali s očkování.
To je šílený. Jo. Oni podepíšou smlouvy, nastrkají prachy do výzkumu a myslí si, že ty společnosti to splnějí, když mají jinde lepší kšeft. Se jim vysmáli i v parlamentu ty představitele farmaceutických firm. No, tak ty vůbec nechápou, o čem je kapitalismus, lidi, jako je Ursula von Leyen. No, strašný. To je děsný, no. Tady se jasně ukázalo, jak je to zkostnatělý a nefunkční organismus celá Evropská unie, včetně té Evropské komise. No, protože takhle, když budou protiruský ty piráti a jejich spojenci no a protičínský, no tak pán Bůh s tím, protože on to nikdo tak moc vážně nebere, to Česko v zahraniční politice, tak ať si klidně jsou, ale když budou eurohujeři a budou se přizpůsobovat těmhle s těm šílenostem a posílat naše vojáky, kam se zachce někomu v Bruselu, no tak to už je potom jiný kafé. A nejenom to. Teď už tady Piráti jasně říkají, ale nejenom Piráti, ale i TOP 09, že by Česká republika uživila kolik desítek tisíc migrantů a že bychom se k tomu měli přidat tak, jak je to na západě. No děkuju pěkně, já nechci se bát, že by mě někde přepadávali a pobodali mě. Hlavně na západě to tak není už dneska. Jo, to je další věc, protože i to Německo se jakž tak spoučilo. Jo. A to je všechno absolutně zpozdilý, tohle to je to, prostě sorošovská vize humanismu, to je prostě zrůdný, neanalytický. Oni vůbec nechápou, že je samozřejmě správné pomáhat lidem z muslimských zemí, ale musí se jim pomáhat v jejich zemí. Tak, ano. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapele, dobrý večer, pane Krejčí, tady Magda Strahy. Nevím, jestli jste už probírali odvolání, teda, že Rusko povolalo svého velvyslance z USA do Moskvy, protože mi občas vypadávalo dneska vysílání, tak jestli by se k tomu pan Krejčí mohl vyjádřit, budu poslouchat. Díky. Děkuju. Hezký večer. Taky, naschle. Naschle. Tak a to slyším poprvé. Já taky, já jsem to nikdy nečetl, taky to neslyším. No, odpovím za chvilku, otevřu si ruský servery. Tak já jenom zatím, co si budeš otvírat, tady přečtu další dotaz. Já ano, už to vidím na TASu, ano. Povolal TAS, jo? Do Moskvy. To znamená, že vzali vážně ty slova o tom, že Putin je vrah. Tak to musí být dnešní informace, to jsem se ještě nedočetl, no. Teď už to vidím tady na internetu. Takže to je reakce na to, na ten Bidenův projev. No, to je to jeho nešťastné vystoupení, ta jeho reakce. No jo. Takže vezmeme další telefonát. Dobrý večer. Jo, dobrý večer, zdravím vyváženého pana Oskara Krejčího a vás, pane Kapele, tady Michal Střebíče. A mám dva krátké dotazy. Chtěl bych se zeptat na jeden. Za prvé, před měsícem demokrati se nechali slyšet a zapsali poslat dopis Bidenovi, že by chtěli, aby zrušil vlastně to delegování atomového kufříku, které je jenom na prezidenta, aby to mělo více lidí. To je jeden dotaz. A druhý dotaz, jak vidí budoucnost spolupráce Německa a Ruska, protože přece jenom je tam strategický plynovod, teďka v Německu se bude vyrábět Sputnik, vidím tam určitý progres, tak jak to vidí on do budoucna. Děkuji moc. Díky, poslouchnete si to v rádiu, odpověď, ano? Ano, děkuji, poslouchám, naschledanou. Naschledanou, pane Michale. Tak já začnu tou druhou otázkou, abych to nepoplet. Já si myslím, že všichni by si v první řadě měli uvědomit, co je to národní zájem v současné době. Ten národní zájem obsahuje péči o obyvatelstvo vlastní země a pochopení, že bezpečnost pro obyvatele a ekonomický růst jsou dány dneska vzájemnou závislostí. Vzájemnou závislostí. To je podstatný úkol, který musí každý zodpovědný politik řešit. Mm-hmm. Představa o tom, že se dostanete nad Rusko třeba tím, že si postavíte jednu letadovou loď navíc, jak to dělá teď Británie, je zcela falešná. Vy potřebujete, aby Rusko se k vám chovalo
správně, protože to je pro něj výhodné. Protože když přerušíte s ním vztahy, tak na tom proděláte a prodělá to na tom i Rusko. To znamená, ona má zájem s váma ty dobré vztahy udržovat. Čím víc budeme na sobě vzájemně závislí, tím větší šance je za A, že bude mír, a za B, že bude prosperita. Podle mého názoru značná část německé elity tenhle princip pochopila. To znamená, jim nevadí plyn z Ruska, protože vědí, že Rusové musí být vůči Německu schovývavější. A jsou. Ta představa o tom, že když dostaví jeden reaktor tady Rusové nebo Číňani, já nevím, Marťani, a my se staneme tím pádem jejich vazaly, to je absurdní úplně. Pokud jde o Rusko, tak v podstatě veškerý uran do jaderných elektráren bereme z Ruska stejně. Tak o jeden reaktor víc nebo míň. A zase jde o zájem českého národa, českých obyvatel. Jinými slovy, je úplně jedno, jestli ten reaktor bude z Jižní Koreje, ze Spojených států, z Číny nebo z Ruska. Důležité je, aby byl kvalitní a aby jsme nepřepálili cenu. To je to základní úkol. A myslet si, že ohrožíš bezpečnost tím, že tu budeš mít o jeden reaktor víc, než máš do tečka, tak na to můžou jenom lidi, kteří vůbec nevnímají, co to je, co je to bezpečnost. Jinými slovy, Německo, podle mého názoru, tohleto pochopilo. Uvidíme, co s tím udělají příští volby v Německu. Amerika má problém. Amerika si zvykla na svoje hegemonistické postavení a neumí se smířit s faktem, že vzájemná závislost znamená, že v něčem jsou ti druzí lepší. To znamená, mají ropu, mají plyn levnější, no tak budou prodávat ropu a plyn levněji než vy. A jak to řeší Američani? Prohlásí, že je to bezpečnostní riziko, zabalkují to Němcům a budou prodávat svůj, který je dražší. Ale takhle se to hrát nedá. No. Přesně řečeno dá, ale je to často do pekel. Protože ty Číňani, marná sláva, to je nesmírně talentovaný a pracovitý lid, a jak ty jsi říkal, tak je jich 1,5 miliardy. Jak to chceš zastavit? No to nejde samozřejmě. To nejde zastavit, to se musíš s nima naučit žít. A ten život bude na principech vzájemné závislosti, bude-li to mírový. Win-win strategy, jak říká Xi Jinping. To znamená, musí na tom vyhrát obě strany. A představa, že jedna získá navrch nad tou druhou, no tak to akorát nutí tu druhou, aby se chovala stejně nepřátelsky, stahovala svý vyslance. No, uvidíme, jak se to v tom ještě vyvrbí, že jo? To stažení toho vyslance ze Spojených států. Vemu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Ruda z Prahy. Já jsem na základě včerejšího vysílání s panem plukovníkem Kratochvílem hledal informace, jak to teda je s tím cvičením NATO, a chytil jsem zprávu, že Defender Europe 2021 začalo, a zároveň jsem chytil druhou zprávu, cvičení Ruska a Běloruska Západ 2021, které má ukázat na to nemožnost pochodu do Minsku, je taky jako v běhu. Jako jo. A tamto teda je nejenom Rusko, Bělorusko, ale to je to společenství členských států, Arménie, Kazachstán, Kyrgyzstán, Tadžikistán, Rusko a Bělorusko. No, to společenství. SNS, ano, společenství nezávislých států. Ne, to je smlouva o kolektivní obraně. No, nebo tak nějak, no, ale něco... No, tak mě by zajímal váš názor, jestli tady teda je jenom hrašení zbraněma na obou stranách, a nebo teda tam může k něčemu dojít. Děkuju, budu poslouchat. Díky. A díky za informaci. Tak podle mého názoru v obě strany dopředu věděli, co se bude dít, takže si dají pozor, aby se to
nevyeskalovalo. Samozřejmě ten Bidenův vstup do toho celého velmi nešťastný Bidenův vstup tomu dává divnou příchuť, ale já myslím, že vojáci, když se pohybujeme v číslech 30 tisíc a 100 tisíc, tak ti vědí dobře, že takhle se ta válka vést nedá. Je to cvičení, doufujeme, že se to nevymkne z rukou, nemělo by se to vymknout. Já taky doufám, protože si vzpomínám na slova Sergeje Lavrova, který prohlásil, že jakmile vstoupí jeden jediný voják nebo vystřelí jedna jediná kulka na ruské území, na ruského vojáka, takže to bude Ruská federace považovat jako za útok a odpoví všemi dostupnými zbraněmi, které má k dispozici. Již tohle se říká, když se střelili Turci Rusům letadlo, tak taky ty reakce byly opatrnější a rozumější. Erdogan okamžitě zbalil kufry a letěl do Bruselu s prosíkem, aby ho chránili. Že? A pak do roka a do dnes se ty vztahy zase sklidnily, protože obě strany pochopily, že za A válka je příliš drahá záležitost. Teď mám na mysli lidsky, morálně i ekonomicky. A za druhé, že mají přece jenom i taky nějaké společné zájmy a že to mohla být od toho jednoho pilota také provokace. Že? No, ale mám tady zajímavou otázku. Dobrý večer, pánové. Pane profesore, Kateřina Konečná odmítla tandem s Josefem Skálou pro vedení KSČM. Kdo tedy bude dle vašeho odhadu předsedou strany? A bude po volbách sněmovna již bez KSČM? Děkuji a zdravím, ptá se Ondra z Prahy. No, tohle to bych věděl, tak to je pomalu na Nobelovou cenu. To současné vedení KSČM manévruje neuvěřitelně kvalitně. Vyhýbá se nebezpečí svolat jakýkoliv orgán, který by ho mohl odvolat. To je, využívají k tomu nejen stanovy, ale využívají k tomu koronavirové uzávěry, takže UV je odkládaný, sjezdy jsou odkládaný, tohle to vypadá, že jim vydrží snad ještě do podzimu, do voleb. No, je to smutný pohled, protože to je to strana, která má 100 let od založení a vypadá to, že zavře oponu ke svému výročí. No, těžko říct, jestli projdou do parlamentu. Z matematického hlediska, když se podíváme na výsledky volebních preferencí a podíváme se na sestupnou tendenci všech voleb, to znamená do poslanecké sněmovny, do senátu, do místních zastupitelstv, tak vidíme, že by se vzhledem k těm tendencím neměli tam ani omylem dostat. Ale vzniká trošinku nová situace, protože řada voličů KSČM odešla k ANO a teď by se mohla vracet, protože ta zklamání ze současné vlády je tak výrazné, že se budou rozdávat voliče od ANO. Něco se bere ta liberální strany, něco seberou Okamurovci a něco by mohli dostat i KSČM. Ale tohleto vedení zmate každého. Nehledě na to, co říkáš, já jsem si osobně říkal, že kdyby, protože vím, že Pepík Skála není pro spoustu lidí, především toho Filipova křídla nebo ty skvadry, tak není v podstatě přijatelný. Není košer. Tak, ale říkal jsem si, takže i kdyby podpořili na předsedkyni Konečnou, která stejně je v Bruselu, tak teďka tam je jenom elektronicky, a místo předsedu by byl Pepa Skála, tak by se tam spojila teda ta mládí a ta vitalita mládí a v podstatě rozvaha, rozum, vzdělání a rozhled Pepika Skály. No jestli to Kateřina Konečná odmítá, tak já se taky přikláním k tomu, co si říkal, že by to mohla být pro KSČM Konečná, co se týče vstupu do parlamentu.
Takhle, ten tandem Kateřina Konečná a Josef Skála, ten vychází každému, kdo nad tím přemýšlí bez emocí. Ano? Jenže politika je plná emocí. Hmm. Jsou tam předsudky osobního rázu, jsou tam a programové rozdíly a umět překonat tyhle ty rozdíly, to je velké umění. Neumí to téměř nikdo. Ale velcí politici jsou právě ti, kteří dokáží lidi spojovat a ne rozdělovat. To vymezit se vůči druhému, to dokáže každý. Ale propojit věci, které se zdají na první pohled nepropojitelné, třeba jenom na základě dočasného společného zájmu, to je pravé politické umění. Mrzí mě, že ani jeden z těch dvou to, protože já k ním oběma mám osobně pozitivní vztah, ani jeden z těch dvou to neumí. Tak, mám tady další dotaz. Zdravím vás, ale prvním komediantem byl Reagan, který herecky pokořil Gorbačova a celé politbyrum SSSR, píše Václav. Ale já se zase domnívám, že ty jsi hovořil o mnohem starším herci, který byl u moci, a to ve Velké Británii. Ne, já jsem Tony Blair je mladší, ale takhle Reagan byl sice herec, ale měl i politické zkušenosti. To je přece jenom, on začínal jako odborář Hollywoodu, že podílel se na těch nejrůznějších McCarthyovských honech na komunisty a tím si vydobil už tu aureolu konzervativního politika a pak už se aktivně politice věnoval. Ale kolega má pravdu, to bylo už také herec v politice, ale byl to herec starého typu. Dneska ta Blairovština, ta je postavena na tom, že už ani tak tu ideologii nepotřebuješ, potřebuješ se jevit. Zatímco Reagan byl programový konzervativec. Jako velmi vyzrálý. Ve středním věku. Jo, tam stáří už to nebylo samozřejmě ono, ale Blair vnesl do politiky tu hru na image. No. Hezky se to ukáže. Bylo bombardování Jugoslávie a Jugoslávci provedli jednu zajímavou věc. Když se bombardovala třeba Bagdád, tak Iráčani pustili západní televizní štáby do Bagdádu a ta válka v přímém přenosu, ta byla v režii, já nevím, CNN. Tohle to moudře Jugoslávci neudělali a jediné filmové záběry, které byly k dispozici, ty ukazovaly na ty zvěrstva bombardování. Takže co vymyslel Blair? Protože se dostávali propagandisticky do defenzivy, poslal do Bruselu lidi ze svého volebního štábu, kteří měli na starost péči o image. Ne přestat bombardovat, ne hledat dohodu, ale starat se o image. A jedna z prvních věcí, která se stala, bylo vybombardování televize v Bělehradě. Tohle to umění vidět, vypadat. Jo? Umění vypadat. A tohle se starají tyhle ty. Dřív si potřeboval politickou stranu proto, aby aktivisti pobíhali od baráku k baráku a roznášeli letáky. Teď potřebuješ mediální agenturu, která to zařídí přes internet, přes televizní reklamu, přes uplacené redaktory v nezávislých novinách. Tak já jenom bych se ještě rád vyjádřil k tomu k panu Václavovi, jak tam psal, že Reagan, který herecky pokořil Gorbačova a celé politbyrum Sovětského svazu, tak možná pan Václav zná jméno Henry Kissinger. A právě za doby vlády Reagana, to si mi tím připomenul, tak se ho zná, tehdy ptal jeden z největších tehdejších novinářů Ameriky, několikanásobný držitel Pulitzerovy ceny, Walter Lippmann, kdy už konečně padne sovětský blok. A Břežinský tehdy prohlásil, až budeme mít svého člověka, rozumějte CIA agenta,
ve funkci generálního tajemníka Komunistické strany Sovětského svazu. No a stalo se to právě v osobou Gorbačova. Takže ho nepokořil Gregan Gorbačova, ale Gorbačov mu otevřel dveře do kořán. No, taky bych nemluvil o pokoření a nemluvil bych ani o tom, že byl agentem CIA. Já se domnívám, že to byl prostě člověk, který vzhledem k té generaci systému se v tom byrokratickém socialismu vypracoval na základě úplných kvalit, než je schopnost politické analýzy a schopnost formulovat strategie. To byl člověk pro každodennost, který se předváděl podobně jako Baer, ale bez toho pozadí, který měl Baer k dispozici, to znamená analytických skupin, které byly schopny tvořit nezávisle na přání svého šéfa. Ta disciplína v minulém režimu, to byla věc, která hubila jakoukoliv tvořivost. Já bych jenom dodal, když něco Gorbačev řekl, tak ho v podstatě všichni poslechli. Tam se bouřila jedna učitelka, jeden tajemníků KS. A pak ten, když se podívejte na ten pokus o převrat, no tak to bylo tak všechno už zdegenerované, že Gorby jenom tou svou neschopností to dorazil. Ale samozřejmě vina je především na něm, protože ty reformy zvané perestrojka mohly napodobovat čínské reformy a to neudělali. Já jenom podotknu, že teďka v tohle těch dnech bylo Gorbačovi 90. A Putin mu poslal blahopřání. Ano, a žije trvale ve Spojených státech. Ne, nežije. Jo, já jsem četl, že je ve Spojených státech. Ne. Tak on teď už ani necestuje, jo, ale on měl nadaci, nebo má nadaci, že Šachnazarov. Tak jdeme dál. Já jsem to četl někde, tak to možná jenom nějaký hoax. Tak zdravím profesora Krejčího i pana Kapala. Může pan Krejčí se vyjádřit k současnému vztahu Německa a Číny? Mně připadá racionálnější než náš přístup k Číně. Děkuji. Vladimír, Vladislav, nevím, Černík. Jasně. Tak Čína, pardon, začneme z německé strany. Německo umí počítat. Umí počítat za Berlín a umí počítat za Brusel. A když se podíváte na obrat ekonomický, tak vidíte, že ekonomický obrat Německa i ekonomický obrat Evropské unie je větší s Čínou než se Spojenými státy. To znamená, ta Čína je nenahraditelná. To, že se to někomu v Praze nezdá, protože ty čísla v Česku vypadají trošenku jinak, to je dáno tím, že my jsme ekonomicko-geopolitickou periferií. Ale kdyby náhodou se rozpadl obchod Čína Evropská unie nebo Čína Německo, tak to okamžitě pocítíme. Proč? Protože my jsme subdodavatele do Německa a když selže německá továrna, německé strojírenství, které vyváží do Číny, tak to každopádně i dodávky semele. Ta Německo se chová mnohem zodpovědněji ve své politice. Zase nemusíte souhlasit s ideologií, která vládne v Číně. Může vám vadit Konfucius, jo? Můžete myslet, že Aristoteles je něco lepšího, můžete se vysmívat čínskému kolektivismu, ale musíte respektovat tu schopnost Číňanů pracovat a toho faktu, že jejich práce je i náš zisk. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Marek východní Čechy. Já vás moc zdravím. Zdravím vás, pane Kapal, i vašeho hosta. A chtěl bych se pan profesor zeptat na jednu věc. Připadníma byl vlastně ve studiu Tomě Okamura. Já jsem se právě vlastně zapomněl zeptat na jednu věc. Říkám, že vlastně podle paní Švěrový hrba už asi za dva měsíce k tomu státu možná dojdou jako státu peníze. A tak jsem se chtěl na tomu zeptat, odkud si vlastně Česká republika jako půjčuje
peníze, jestli to je od Mezinárodního fondu nebo od Evropské centrální banky, prostě odkud. A potom je vlastně druhá věc, jak nějaký způsobem vidí pan profesor, teďka ten vlastně plán obnovy amerického prezidenta Bidena, vlastně nemyslíme, že napumpuje asi několik vlastně bilionů, de facto ničím jako několik vlastně dolarů do americké ekonomiky. Takže to je všechno a budu poslouchat. Děkuju moc. Dějte se, díky, poslouchejte v rádiu. Naschledanou. No, tohle jsou velmi zásadní otázky. Já osobně si myslím, že na dluhu nezáleží, na velikosti dluhu nezáleží. Aspoň podle liberálních představ. A začali s tím v Americe, když od během války Vietnamu se dostali do finančních potíží a odtrhli dolar od zlata, to je myslím 72. rok. A pak najednou zjistili, že si můžou takzvaně půjčovat jak libo. Takže si začali vyrábět obligace, kupuje to Fed, což samo o sobě je šílený, ten je největší věřitel americké vlády, a Čína a Japonsko hlavně, že jo, ale Rusko a Hongkong a tak dále. To znamená, vám nezáleží na tom, jak velký je váš dluh. Záleží na tom, jestli jste schopni obsluhovat pohledávky. Ano? A k tomu dospěla moudře, ta v uvozovkách moudře, i Evropská banka minulý rok a začala také vydávat své obligace, to říká se tomu eufemisticky kvantitativní uvolňování, nechápu, proč se mu to takhle říká, to už je ta orwellovská kryptořeč. Takže kvantitativně uvolňují nespočetné miliardy a zase vycházejí z toho, že na velikosti dluhu nezáleží. Stát zbankrotuje tehdy, když nebude mít na splácení. Tohle hrozilo Řecku, protože nebyli schopni splácet německým a francouzským soukromým bankám, kterým půjčovali třeba na zbraně Řeku. Který si museli jinak, koupit. No a jinak, ale na té velikosti nezáleží. Takže my budeme mít mnohonásobně větší dluh, ale jsme schopni si na něj půjčit. Někdo nám na něj půjčí. Ale od koho? Až to přestane, tahle schopnost, tak se teprve uvidí. Ale to bude za 10 let, anebo za půl roku, koho to zajímá. Koho to zajímá? Oskare, od koho si bude stát půjčovat peníze? Od Mezinárodního měnového fondu zněla otázka? Ano, ale i od vlastních občanů vydá obligace. A lidi to koupí, protože tam budou stálý úroky. Větší než ve spořitelně. Ano, je to tak. Že to někdy může zkrachovat, no pro boha. Zatím to vypadá, že to poženeme akorát do inflace, ale jen na státní bankrot. No. Znova zdůrazňuji, to, co říkám, je hypotéza. V podstatě žádná ekonomická teorie nezvládá vysvětlení tohoto jevu. Že se vytváří astronomická zadluženost v globálním měřítku. Ano. Jenom pár států má takové úspory, že by mohlo s nimi dláždit cesty. Že jo? Ale to nikoho nezajímá. A teď se dostáváme k tomu Bidenovu programu. Popravdě řečeno, já ho tak přesně neznám, ale ty první nezná ho asi nikdo u nás, protože ty texty jsme neviděli. Ale ta představa, že dostane každý 2000 dolarů, řekněme, je pro mě neuvěřitelná. Když chcete zachránit chudinu, tak nejde o to jim dát žebračenku 2000 dolarů. Co udělají? Koupí si za to jídlo, to znamená přerozdělujeme peníze ve prospěch amerických farmářů. Správně. Koupí si za to spotřební zboží, dobře, čínské fabriky se pomějí, protože to spotřební zboží taky je tam především z Číny. Dobře, ale co potom? Až utratí ty 2000 dolarů. Ta pomoc musí jít na rozvojové programy, které zajistí, že ti, kteří jsou dneska chudí, zítra budou mít podmínky pro práci, která je uživí, nebo musí chodit do dvou pracovat. Podívejte se na Čínu. Když zase, na to jsou jednoznačné matematické vzorce. Existuje takzvaný index Gini. To je index, který vám ukazuje, jak se rozpíná
bohatství mezi těma nejbohatšíma a mezi těma nejchudšíma. Matematika nám ukazuje, že čím větší je růst HDP, tím větší je to rozepětí mezi chudinou a bohatýma. Jak zareagoval Peking? Protože ví, že tohle je průšvih v koeficientu kolem těch 40, se to mění na politickou aktivitu protistátní, tak začala ořezávat Čína oba konce toho Giny. To znamená, začala zintenzivnila boj proti chudobě a v loňském roce odstranila extrémní chudobu. A jak ji odstranila? Ne tím, že dodala každému 2000 dolarů, ale postaral se o nové bydlení, o nové pracovní příležitosti, o novou infrastrukturu. Ano? A na druhém konci zásah proti korupci. A splatíte daně. Když jsi státní funkcionář nebo stranický funkcionář, a přeživuješ se na zakázkách, šidíš lidi, trest. To znamená, zmáčkli tu křivku toho Giny z novou koncu. Podívejte se třeba na nádhernou knížku od Tukidové pasti o Alana Grahama. Co on tam píše? V roce 8 obě země, Čína i Rusko, Čína i Spojené státy dali obrovské peníze na zastavení té krize. Čína postavila neuvěřitelné kilometry rychlodráh a v té americké knížce se dočtete, a kde jsou výsledky těch amerických peněz. Nejsou vidět. Projedli se. Ano, projedli se. To v tom lepším případě. Tak, vážení přátelé, milí Oskare, máme po 9. hodině. Aha. Takže se nám to uteklo zase velmi rychle. Já ti moc děkuju, protože pokaždé, když si spolu povídáme a pro naše posluchače, tak to je velice přínosné. Takže já ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas. Já děkuju za pozvání. No a já ti hned budu vyhrožovat, protože já zase za nějaké čase vozvu a budu tě otravovat, aby jsme si zase tady popovídali, jo? Rád se s váma sejdu. Tak jo. A já už se doufám a těším, prosím tě, až už nám konečně to vězení skončí a mohli bychom vás tady zase přivítat i se Šárkou. A přiťukneme si na to, že jsme přežili. A přiťukneme si na to, že jsme přežili. Přesně tak. Tak jo. Takže naschledanou. Děkuji moc a měj se hezky, dobrou noc. Dobrou noc. Takže vážení přátelé, já se sama taky loučím. Pustíme si teď nějakou písničku. A já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a zítra od 19 hodin tady přivítám samozřejmě po Skypeu předsedu Bezpečnostního výboru sněmovny a poslance SPD pana Radka Kotena. A věřte, že si budeme mít taky o čem povídat. Takže dneska jsme to měli geopoliticky, zítra to bude čistě o České republice. Takže já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.